Já bych rád k Betlému, k Ježíšku malému. Mám doma křepelíčku a pěk nohou žežulíčku. Ty mu odvedu. Bude křepelička vyrážet Ježíška. U hlavičky jeho sedávat. Líbe s němu bude kukávat. Kukuku, kuku, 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 kuku. Zdrav budíš Ježíšku. Kukuku, kuku, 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 kuku. Zdrav budíš Ježíšku. La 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 la. Na zdraví, Ježíšku. Moment. Moment. Dále. Ahoj, tati. Promiň, že jdu pozdě. Ty jsi přijela vlakem? Jak to víš? No, že máš takové zpoždění, dceruško. Pojď sem. Šťastné a veselé Vánoce. Prosím tě, ovečky, ty dárky, to máš všechno pro mě? Ne, to jsou moje dárky. Potkala jsem Ježíška. Jo, tak. To se máš, já jsem letos nikoho nepotkal. Co, babička přijde? Nepřijde. Letos nepřijde. Má strach? Ne, strach nemá, ale nějak ztratila úplně chuť, víš? Nějak se jí to všechno rozhasilo. To je škoda. No ale kdo bude péct? No já jsem myslel, že když doma tak ráda pečeš, že budeš péct ty. Tady máme těsto. Počkej, to chceš péct i tady. No tak divák to má rád. Podívej, tam je trouba, vál, jo? Ty budeš vyvalovat, vykrajovat prostě všechno, co je třeba a já ti budu vyprávět o dědovi, tedy o mém dědovi, o tvém pradědovi. Můj děda, když jsem byl malý, já za ním tak rád chodil. Za babičkou taky, jo, ale babička měla pořád práci. Děda ten ne. Ten říkal, já mám práce dost, ale když jsem přišel, vždycky všeho nechal, řekl, práce neuteče. Potom vzal jabka. On měl rád jabka, na zahradě měl úžasné jabka. A říkal, chlapče, podívej, tu máš jedno ty a jedno já. On vzal a začal pokrajovat. Já jsem musel pokrajovat, jo, ale on, teda já jsem pokusoval, on pokrajoval. Takhle, já mu říkal, dědo, a kdy já budu moc pokrajovat? A on mi říkal, ty budeš moc pokrajovat, až budeš děda. A já jsem si říkal, toho se nikdy nemůžu dožít. No vidíš, a už jsem se dožil. Tati? Mm-hmm. No a kdy budu moc pokrajovat já? No ty nebudeš moc pokrajovat nikdy, protože ty nebudeš děda nikdy. Ale budeš babička a to je taky krásné. Tu máš jabko, vem si ho. To těsto si dělal ty? Ne, to dělal Jack Urban. Strejda Jack z Jindřicháče z Hakuna Matata. Počkej, no jasně, strejda Jack z Jindřicháče. Jacku, to je paráda, pojď sem, kamaráde. Ahoj, Jo. Ahoj. Krása. Ahoj, Teresko. Ahoj. No tak, koukám, že už to tady máte všechno připravený. No tak nestihli jsme upéct, zachybí atmosféra, Jacku. No a babi? No, kdyby to byla babička, tak máme upečeno. No, zpoždění vlaku, že, Teresko? Nestihli jsme. Tak to se dá nic dělat. No, tak to tady nějak dodělejte. A o atmosféru se postarám já. Wambo, bambo, bambo, je. Wambo, bambo, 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 je. Wambo, bambo, bambo. Děkuju. Ano, Víťo. To jsou jak Vánoce na východě. Ne, to je Afrika, ale řekni mi, ty se bojíš východu? Dálného východu se nebojím. Navíc ti tři králové byli asi z východu. A ten černý vzadu, možná z Afriky. No, vidíš. No, ty, prosím tě, ta koleda má i slova, znáš je? Já vím, já tě jenom zkoušel.
Tak pojďme, zaspíváme si ji všichni společně, ne? A jestli dítě spinká, zpívej. A jestli dítě spinká, zpívej dál. A jestli dítě spinká, zpívej. Když bludná hvězda září, tiše padá sníh. Stíháš, Teresko? A maminka ho hlídá, zpívej. A maminka ho hlídá, zpívej dál. A maminka ho hlídá, zpívej. Když bludná hvězda září, tiše padá sníh. Teresko, dej tam i některé ty s tím chvostem, víš, jako s tou betlemskou, jako aby to vypadalo. A bude jedním z lidí, zpívej. A bude jedním z lidí, zpívej dál. A bude jedním z lidí, zpívej. Když bludná hvězda září, tiše, bludná hvězda září, tiše. Bludná hvězda září, tiše, bludná hvězda září, tiše. Padá sníh. Ne, kdo nepracuje, ať nejí. Jo tak. Jacku, mladá nám vyrostla, vidíš? Takže my si hrajeme za tím, co ona pracuje. Jacku, ty jsi taky potkal Ježíška. Ale ne, to posílá sousedka jenom nějaký cukrový sádlo, škvarky. Mě by spíš zajímal tenhle ten velký dárek. No, tak to mě taky. Ten jsem našel před dveřmi. Tak ho rozbalíme, ne? No ne, počkej, večer, až se narodí Ježíšek. No ano, až se narodí, budeme rozbalovat. Ten už se přece ale narodil asi před 2000 lety. No ale v některých rodinách se rodí každý rok. A v některých rodinách taky každý rok umírá. Počkej, Terezo, já jsem to viděl taky. Tati, ale já to první vzala. Všem pozvaným k večeři narození. Takže to je pro nás. Ukáž? Počkej. Já na to nevidím. No, tady je malým písmem napsáno: prosím, otevřete až po slavnosti. No, Terko... Proč jsi to udělala? Co mu nerozumím. Já to říkal, že jsme to měli otevřít ten večer. Škoda, že jste to nevydrželi. A co by se tím asi tak změnilo? Jako změnilo na čem? No, že bychom to vydrželi a otevřeli to až večer. No tak pravděpodobně nic. Jak jako pravděpodobně, tati, otevřeš dárek a v tom je menší dárek? No, tebe prostě štve, že tě tak dobře zná, viď? A kdo jako? No, nevím. Tak co budeme dělat s tím dárkem? Já bych ho otevřela. Ne, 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 položu to i na stůl a až dohrajeme, tak ho rozbalíme. Já s Jackem, Teresko, souhlasím. Ten dárek si dá tady. A zahrajeme to divadlo, ten lidový příběh o narození Pána Ježíše a potom se slavnostně, Terezo, slavnostně rozbalí. Dárky se mají rozbalovat stejně až tehdy, když se rozbalovat mají. No, to je myšlenka. No tak zní to divně, ale rozbalíš ho dřív a nepřinese užitek. Pasijovce valaši, pri betlémskom salaši, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Anděl sa jim ukázal, do Betléma jíst kázal. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom. Že jste překvapení, co? Takový stařík. A jak mu to jde? Tedy každý rok je to horší a horší, ale musím se rozcvičovat, jo. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Aj tam běžte, pospěšte, Pána Krista najdete. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. O, tam leží v jesličkách, obvinutý v plenčičkách. Hajdom, hajdom, tydlido, hajdom, hajdom, tydlido, hajdom, hajdom, tydlido, hajdom, hajdom, tydlido.
přinesem vám noviny, poslouchejte. Z betlémské krajiny pozornějte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně. Rozjímejte. Syna porodila čistá pána. Nechte to a běžte. Jesličky vložila Krista pána. Jej obvinula a zavinula, jej obvinula a zavinula. Plenčička má. Jej obvinula a zavinula, jej obvinula a zavinula. Plenčička má. Narození Pána Ježíše se prý událo takto. Ach, to se mi chce spát. U syna. Chtíc, aby spal, tak zpívala synáčkovi. Matka jenž ponocovala miláčkovi. Nynej rozkošné děťátko, synu Boží. Nynej, nynej, nemluvňátko, světa zboží. Tobě jsem hluško ustlala, spasiteli, tvorstvo k tvé chvále se zvala. Buď zdráva milostí zahrnutá, Pán s tebou, jsem anděl Gabriel a posílá mě Bůh. Co ten pozdrav znamená? Neboj se, Maria, počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš, ten bude synem Nejvyššího. Ale jak se to může stát? Vždyť nežije s mužem. Josefa, kterého miluji, jsem se ještě nevzala. Sestoupí na tebe Duch svatý a moc Nejvyššího tě zastíní. Proto i tvé dítě bude svaté a bude nazváno Boží syn. Budeš mít dítě s Bohem, chápeš? Nechápu, ale přijímám. No proto nemusíš taky všechno chápat. Tak dobrou noc, Maria. Dobrou. Zase u syna. Byla cesta, byla ušlapaná. Hej! A byla cesta, byla ušlapaná. Kdo ju šlápá, kdo ju šlápá? Matka Krista Pána. Kdo ju šlápá, kdo ju šlápá? Matka Krista Pána. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Proč? Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Povědaju, že porodí syna. Povědaju, že porodí syna. A co by to za novina byla? A co by to za novina byla?
kdyby panna, kdyby panna syna porodila. Hej, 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 kdyby panna syna porodila. Hej, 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 kdyby panna syna porodila. Hej, kdyby panna syna porodila. Máš zrodit na ty slavné hody, až zamrznou v té vody. Máš zrodit na ty slavné hody, až zamrznou v té vody. Až zamrznu, až zamrznu, všude všecky vody. Až zamrznu, všude všecky vody. Maria? Maria, ozvi se! Maria, slyšíš, ozvi se! Maria! Marine! Promiň, Josefe, já zaspala. Zaspala. Nezlob si, Maria, ale já na tebe celé dopoledne u studny čekám jak hlupák a ty si tady klidně spíš. Ještě jednou odpust, Joško, ale já za to vážně nemůžu. Nemohla jsem v noci usnout. Stala se mi taková prazvláštní věc. Přišel za mnou anděl. Anděl? Myslím, že Gabriel se jmenoval. A co ti říkal ten anděl Gabriel? Že budu mít s Bohem syna, Ježíše. To se ti zdálo? Nezdálo. Ty si vymýšlíš? Nevymýšlím. Lžeš? Nelžu. Počkej, jdu za tebou. Myslíš, že tě uvěřím? Na Boha se vymlouváš a zatím s jiným chlapem čekáš dítě, Maria. To není pravda, Josefe. Nevím, jak ti to mám dokázat, ale mluvím pravdu. Maria? Ty mi nic dokazovat nemusíš. Ty ne, Maria, tvoj! Že se nestydíš? Maria! Její muž Josef byl ale spravedlivý a nechtěl nikomu říct, jak to s Marií je. Kdyby řekl, že Marie čeká dítě s někým cizím, lidé by ji ukamenovali. Zabili. Takový byl tenkrát zákon. To mě štve. Člověk nemůže věřit nikomu. Nikomu, ani bratrancům, ani sestřenicím. Strejda Zachariáš a takový hodný člověk to byl a já mu věřil všechno. A najednou se vrátil z chrámu a přimluvil s andělem. Taková blbost. Já nemůžu věřit ani Marii, kterou jsem tak miloval. Ida, to se mi chce tak nějak krásně spát. Co to tu je? Josefe, Josefe, vstávej. Tak Josefe. Josefe. Co se děje? Josefe, syne Davidův, neboj se přijmout Marii za svou manželku. Neboť co v ní bylo počato, je skutečně z Ducha Svatého. Budete mít syna a ty mu dáš jméno Ježíš. No, jak ti můžu věřit? Jsem anděl, Gabriel. To by mohl říct každý. Ale já mám křídla a umím létat. Počkej, ty umíš létat? Umím. No, tak ukaž. Tak se podívej. Tohle to neplatí, Gabrieli. To taky není všechno. Počkej, Gabrieli, ty nemáš křídla, víš to? Ježiši, promiň. Tereska, prosím tě, podala bys mi křídla. Děkuji. Anděli Gabrieli, já jenom aby opatrně, aby si dával, aby si nenarazil. Já si tady popojdu trošičku níž, ještě se na to malinko rozběhnu. Prosím vás jenom, doma dávejte pozor, kdybych náhodou proletěl až k vám, tak ať vás neštrejchnu na kanapy, jo? Dobrý.
Anděli Gabrieli, ty neletíš, víš to? Já vím, neletím, ale přesto jsem boží posel a mám pro tebe dopis. Počkej, ty máš pro mě dopis? Mám. Tak mi ho ukaž. Prosím. Tak se podívej. Děkuji. Prosím. Moment. K čemu mě je dopis, když já neumím číst? Tak to nevím. A ty umíš číst? Já umím číst. Tak mi ho přečti, prosím. Tak poslouchej. Josefe, Josefe. Jo, to je pro mě. Potřebuješ důkaz, že ten, který před tebou stojí, je boží posel. Žádný důkaz nedostaneš, ale až odejde, tak pochopí, že tu skutečně byl a že Marie nelhala. Budeš chtít, aby ti lidé uvěřili, ale ti se ti vysmějí, neboť tomu, co se stane, uvěříš jen ty, Marie a pár bláznů. Tvůj hospodin. PS, žij blaze a opatruj mi syna Ježíše a Marii. Tak ahoj, Josefe. Ahoj. Já letím. Já jsem ale hlupák. Tak já nikomu nevěřím. Nikomu ani té Marii, která mě snad jediná má ráda. Já kdybych mohl, já bych si dal pár facek, protože nic jiného si nezasloužím. Josef se pak vrátil domů. Marie? Maruško? Marie? Marie? Omluvil se Marii? Promiň, Marie. A společně čekali na to dítě, na toho syna, na Ježíše. A břicho Marii rostlo jedna radost. Měla... Ukaž ho. To nejde. Marie, jde, to je normální. Dneska je to normální. Běž, ukaž břicho. Jo? Měla krásné velké břicho. Všichni se chodili na to velké břicho dívat a říkali, Maria? O, Maria, ty máš ale velké břicho. Budete mít velké dítě. A Josef a Marie se jen usmívali, protože moc dobře věděli, že budou mít velkého syna. Nikomu nic neříkali, protože i kdyby říkali, stejně by jim nikdo nevěřil. Josef, milovaný Josef, už hodina, už nastala, že se má Ježíš narodit, můj milovaný. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celém světě proveden soupis lidu. Je sčítání lidu. Běžte se všichni zapsat do svých měst. Každý tam, kde se narodil. No a protože Josef pocházel z Betléma, musel se jít zapsat i z Marii do Betléma. Byla to divná doba. Všichni cestovali, hospody a hostince byly plné. Nikde nebylo místa. Položíme ho do žloba. Položíme ho do žloba, bo je to sličná osoba, můj milovaný. Položíme ho do žloba, položíme ho do žloba, bo je to sličná osoba, můj milovaný. Můj milovaný. Marie, co je? Josefe, já už nemůžu. Myslím, že přišla moje hodina a porodím Bohu syna. Počkej, Marie. To nemůžeš jenom tak z ničeho nic. Co mám dělat? Musíš najít místo, abych mohla rodit. A pohni si. Jak si mám pohnout? Já tu nikoho neznám. Tak někde zaklepej, popros. Já nechci rodit Božího syna tady na ulici. Promiň, Marie. Máš pravdu. Jako vždy. Moment. Někde prosím. Otevřete. Prosím vás, otevřete.
slyšíte, otevřete. Má žena bude rodit dítě. Syna. Máme plno, zkuste to u sousedů. Zkouším to u sousedů. Otevřete. Prosím vás, otevřete. Slyšíte, otevřete. Má žena bude rodit dítě. Potřebujeme jen kousek místa a trochu teplé vody. Máme plno, je tu spousta lidí, je sčítání lidu. Zkuste to jinde. Zkouším to jinde. Otevřete. Prosím vás, otevřete. Slyšíte, otevřete. Co pak jste hluší? Dobrý lidé musí... Co tu řveš? Dobrá paní, má žena bude rodit dítě. Já nechci, aby porodila na ulici. No to bude muset. To nemyslíte vážně? Myslím. Jenomže ona má rodit boží dítě. Každé dítě je boží, ty to nevíš. Kdyby Bůh nechtěl, tak prostě není. Jenomže tohle bude jeho syn. Nezdržuj. A nebo počkej, tamhle v kopcích nad Betlémem jsou chlévy, tam se bude tvé ženě dobře rodit ten boží syn a je vůbec tvůj? Marie. Marie, slyšela jsi tu ženu? Já vážně nevím, co budeme dělat. Půjdeme do toho chléva za Betlem a tam porodím. A tam skutečně porodila. V té krajině byli pastýři pod širým nebem a v noci se střídali v hlídkách u svého stáda. No tak pojďte moje, pojďte, pojďte. Krásné stádo dneska mám. Plno jehňat. A vidím aj kvalitní ovce. Ale na můj vkus je tu hodně beranů. Na berany si musí dát bača... Pozor, otočí se už jdu po ně. Pásli ovce valaší, pásli ovce valaší, při betlémskom saláši, při betlémskom saláši. Hej, Juro, Juro, kde jsi? Tady jsou. Juro, tady jsou já, kde jsi ty? Já jsem tady taky. Juro, já jsem tady první, co děláš? Peču perník. Juro, peču perníky babi. Babi tu nejsou, tak peču perník já. Juro, a není nám dobře bez bab? Co děláš ještě? Čučím na ty hvězdy. Juro, jsi baba, že čučíš na hvězdy? Podívej, kolik já mám práce. Nevím, kam dřív skočit, já nemám čas hledět nahoru. Pasu ovce, hledím dolů. Dolů se nedívaj, tam je tma. Nahoru se musíš čučet, tam je světlo. Juro? Juro, to je nádhera. To jsem v životě neviděl. Juro, podívej. Ta je velká jak kráva. A ten chvost? Já jdu pryč, já mám strach. Juro, nikam nechoď a neboj sa. Anděl sa jim ukázal. Anděl sa jim ukázal. Do Betléma jim kázal. Do Betléma jim kázal. A jí tam běžte, pospěšte. A jí tam běžte, pospěšte. Ježíška tam najdete, Ježíška tam najdete. On tam leží v jesličkách, on tam leží v jesličkách. Obvinutý v plenčičkách, obvinutý v plenčičkách. Hejhle, hospodin přijdi. Ty bačo, jak to děláš s tím hlasem? Juro, já ti to řeknu. Jednu ráno před svítáním Boha jsem chválil. A zpívám. Ejhle, hospodin přijdi. Juro, co se směješ? Jak to se mě hlas ještě taková skřeula jsem byl jak ty. A najednou se rozevřela nebesa a slyším. Ej, bačo, bačo, bačo. Já jsem říkal, bože.
To jsi ty? Však lekni, Juro. To jsi ty? Jo. Dostaneš silný hlas, abys mě konečně pořádně chválit mohl. Juro, ale to je dobrý, já když řvu, mě to tak dělá dobře u srdca. Juro, co tady klečíš? Pojď, ještě mi řekl něco. Říkal mi, že prý budu bača až do dne, než se narodí ten jeho syn. Ježíš Kristus. On se má narodit, abychom se konečně už smrti nemuseli bát. Juro, já se na to tak těším. Ty bačo, neříkal taky něco o mně? Jo, neříkal. Juro, však to dá rozumné. Ty budeš bača, až já skončím. To dá rozum. Maria se starala. Juro, však se ještě nenarodil. Však se uvidí. Maria se starala, kde by plenek nabrala. Já. Juro, dobrou noc. Dobrou, bačo. Pastuškové, vstávejte. No tak vstávejte. No tak, chlapi. Oj, kdo nás to budí? Já, anděl Gabriel. Juro. Bačo. Co to děláte? No my se bojíme. Aha, no tak se nebojte. Hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se nám narodil Spasitel, Kristus Pán. A jak ti můžeme věřit? Co se ptáš, vidíš, ne? Dobře se ptá. Vidíš? Toto vám bude znamením. Naleznete děťátko v plenkách, položené do jeslí v chlívku nad Betlémem. No tak běžte, pospěšte. A hned tu bylo plno andělů a všichni mu s velkou radostí zpívali. Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria. Juro, půjdeme do toho Betléma, slyšel jsi to, Juro? Půjdeme do toho Betléma a tam se podíváme, co se tam skutečně stalo. A něco mu přineseme, viď? A co bychom mu nosili, Juro? Teď já mám jenom chleba, sůl a trochu ovčího sýra. Hele, ty netoč mě. A co ty klobásy, co ve spíži sušíš, ho? To jsou moje klobásy. Ty já nikomu nedám. Však já ti taky neříkám, že máš víno ve sklepě, a? Však já to víno dám. Ty dáš víno? Flašu možu. Když ti starý chrapun dáš víno, tož já dobrá čísko boha bojná. Já tu klobásu taky dám. Tož když vy dva dáte víno a klobásu, tak já tu svoju starou slivovicu také dám. Ty si v životě nikomu nic nedal, ty hamune, hamuňat, ještě aby si dal slivovicu. Ježíškovi slivovicu dám. Ty dáš slivovicu Ježíškovi? Dám. Dáš? Však on toho za stolik nevypije. To se nám to pěkně sbírá, co? Chleba, sůl, ovčí sýr. Víno. Klobása. Slivovica od starého hamuna, tu mi ogare, to jsi mi udělal radost. Vememe ještě nějaké deky na přikrytí. A půjdeme, ať nás nikdo nedoběhne. Ať jsme tam první. Padla rosa studená, Kriste nebeský. Chodí po ní Maria. Aleluja, zdráva z Maria. Kam pak kráčíš, Maria? Kriste nebeský. Do Betléma Judova. Aleluja, zdráva z Maria. Hej, do Betléma vkročila, Kriste nebeský, synáčka porodila, aleluja, zdráva z Maria, starala se Maria, Kriste nebeský.
jdeš, mu plenky vezmeme. Od já? No, Baťo! Baťo. Panenko Maria. Panenko Maria, nedívej se na mě tak. Teď já jsem jenom obyčejný Baťa. Aleluja, zdravás Maria. Utrhneme z růže květ. Tuma, ty jsi hlava pomazaná. Kriste nebeský, budeš mít ti plenky dne. Aleluja, zdravás Maria. Aleluja. Baťo. Zdravás Maria. Ale rozumíme se. Tady to někde musí být. Anděl říkal, že to tu je, tak to tu je. To je přece jasné. Halo, je to tady někde. Slyšíte, halo. Co tu řvete? Musíme. Hledáme děťátko narozené dnešní noci. Tady se nikdo nenarodil. Jsme tady sám. Anděl nám řekl, že tu bude ležet v plenkách, v jeslích. Podle toho připoznáme, že měl pravdu. Kristus Pán se nám narodil. Spasitel je tady. Už jsem vám jednou jasně řekl, že se tu skutečně nikdo nenarodil. Jsme tady opravdu sám. No jo, ale my mu neseme dary. Dary? Mm. Vy dva? Mm. A i Tuma? Já? No to už ukažte. Tož tady je chléb. Děkuji mnohokrát. Maruško, máme chleba z mez nejhoršího, lásko. Sůl a ovčí sýr. Děkuji, děkuji, děkuji. Maruško, máme sůl i ovčí sýr, je to dobré. Víno? Zaplať pán Bůh. Marie, máme víno, můžeme slavit. A slivovicu jsme přinesli. Tuma, to ani nevím, co bych k tomu řekl. Maruško, tohle je spíš pro mě, víš? Domácí klobásy. Klobása voní. A deku na přikrytí. Smrdí. No, jsme šli daleko, ne? Chlapi, já nic neříkám. Já jenom informuji Marii. Bratři, já jsem slyšel z nebe hlas, že se nám narodil Mesiáš. Narodil se z čisté Panny v Betlémě, leží v plenkách obvinutý na seně. Všecko ptáctvo zpívá, až se svět rozlí. Ha, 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 jo, jak nebeští andělové zpívajou. Ha, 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 ha. Hej, jak nebeští andělové zpívajou. Josefe, Josefe, zase nevěříš? Ale já věřím, Marie. Já jsem si je potřeboval jenom trošku prověřit. Víš? A vy se podívejte. Tady je ten, o kterém jste slyšeli, že se dnes narodil. A ještě uslyšíte. A poklekněte, protože před králem se klečí. To je normální. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Kde je Ježíšek? Ty tam byl. Moment, promiňte. Pardon. Tady je vzadu. Ale. Se omlouvám. Tam dej svíčku nebo něco dělej. Promiňte. Hrej. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Goliáš obloupen, veselme se. Aleluja, člověk jest vykoupen,
radujme se. A z života čistého, z rodu královského, narodil se. A tak nějak to bylo. Prosím vás, my se omlouváme, že nevíme, jak to bylo. My hrajeme jenom takovou lidovou verzi od našich dědů. Děláme si legraci ze sebe, trošku z vás, ale nikdy ne z Boha. Pravda je, že se mu přišli klanět i tři mudrci, králové, aby mu dali dary. Dary, prosím. Promiňte. Mirhu, prosím vás, mirha, to je velice vzácná mast, která sloužila a do dnešního dne slouží k pomazání králu. Je tak vzácná, že jsme ji ani nemohli koupit, tak používáme olivový olej ve staré skleničce. Ten olej se nám včera vylil, že Teresko, máme už jenom starou skleničku. Kadidlo, prosím vás, kadidlo, tohle to je skutečné kadidlo, to je prýskyřice, která když se zapálí, tak nehoří, ale kouří. Je symbolem modlitby. Od země k nebi. Ta modlitba někomu voní, někomu smrdí. Tak jako kadidlo. A zlato? Toto jsou drobáky, ale zlato nebudeme ukazovat, to všichni známe. Nakonec ho hledali Herodes zlý král se svými vojáky, aby ho zabili. A v touze zabít Ježíše, jediného malého chlapce, pozabíjeli skutečně v Betlémě mnoho malých chlapců. Ale Ježíš, Marie a Josef nakonec utekli. No a tak to chodí dodnes. Jedni se mu klanějí, druzí ho pronásledují. Jedni čekají, až se narodí, a přitom nepochopili, že už se dávno narodil. A jiní se tomu všemu vysmívají, protože ještě nepotkali anděla. Štědrej večer nastal, koledu přichystal. Štědrej večer nastal, koledu přichystal. Paní mámo, staňte, koledu nám dejte. Paní mámo, staňte, koledu nám dejte. A v tomhle okamžiku vždycky babička, pamatuj si to, děku, ona zapla ten gramofon a tam se ozvalo: já sním o Vánocích bílých, la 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 la. To byla nádhera. Tak ho rozbalíme, ne? Počkej, napřed bude to přání. Rozumíš? To nádherné přání, ta slavnost. Soustřeď se a začni ty, jo? Na lásku. Tož, na zdraví. Já dám na věrnost, anebo na věčnost. To je podobné. Vynikající. Takhle. Tak. Já dám ten. A zvoneček? Jo, promiň. Známe zvoneček. Tak. A ještě moment. Pardon, Soma. Ještě momentíček. Tak, děkuju, ale já začínám. Jo? Začínám. Dej Bůh
štěstí tomu domu. My zpíváme, víme komu, malému děťátku, Kristu Jezu látku, dnes Betlém je narozené. Já jako malý kluk, já jsem si tak přál dárky. A já jsem vůbec nečekal na nějakého Ježíška. A vždycky jsem si říkal, čím je dárek větší, tím je lepší. A pak jsem zjistil, že některé malé dárky jsou daleko větší než ty velké. A začal jsem přemýšlet. A potom jsem dospěl a zjistil jsem, že ty největší dárky jsou buď tak malé, že se nedají uchopit, nebo jsou tak obrovské, že se nedají obejmout. A to je láska a život. My už spoustu let přejeme těm ženám, které jste teď v tomhle okamžiku těhotné. My na vás nemůžeme vidět. My vám ale přejeme hodně štěstí, zdraví, lásky a božího požehnání. I ty ženy, které jsou těhotné, ještě to neví. I ty, které těhotné byly, ale už nejsou. A nebo které třeba touží po dítěti a ono to nejde, těch je čím dál víc. A nebo vlastně všechny ženy. Všem ženám přejeme, i vám, holky, protože to moc rychle uteče. A vy jednoho krásného dne zjistíte, že čekáte dítě. Něco, co my chlapi nikdy nemůžeme vlastně ucítit. Tak si jenom vzpomeňte, že není většího dárku, než právě tenhle ten. I když ten den se nemusí na začátku zdát krásný. Teď vám zaspíváme krásnou koledu, ale Jack, on vám k tomu něco řekne. Bude to známá koleda, kterou všichni znáte. Půjdeme spolu do Betléma. No a my bychom si mohli vytvořit všichni vlastně, my i tady a vy doma, takový rytmický podkres, ke kterým nebudeme potřebovat žádný hudební nástroj, akorát naše tělo. Jo, pomalinku ukážu. Takže doma se v klidu usaďte, můžete se i stoupnout. Jo? A budeme používat hruď. Já teď tady na tu hruď moc nemůžu, protože tam mám mikrofon, ale tak hruď, jo, tam budeme dělat boom, to bude boom, jako. Potom louskneme, luskneme, kdo neumí luskat, tak nevadí, tak naznačí. Potom tleskneme a pak tam budou nohy. Ukážu, jo, takže pomalinku to bude vypadat asi takhle. Boom, lusk, tlesk, boom, boom, lusk, tlesk, nohy. Jo, všichni zkoušíme doma a my tady ještě taky jednou, jo, takhle jednou pěkně a bum, lusk, tlesk, bum, bum, lusk, tlesk, nohy. Výborně, pojďme to dát čtyřikrát za sebou, aby jsme to pak mohli rozdělit srovno, jo, tak připravíme a bum, lusk, tlesk, bum, bum, lusk, tlesk, nohy, bum, lusk. Tlesk, bum, bum, lusk, tlesk, nohy, bum, lusk, tlesk, bum, bum, lusk, tlesk, nohy, a bum, lusk, tlesk, bum, bum, lusk, tlesk, nohy. Já myslím, že teď už to určitě máme, takže půjdeme na to. Začneme zpívat tu kladu víceméně pomalu, jo, aby jsme u toho stihli ten podkres. A pak to trošku zrychlíme a až to úplně nakopneme a bude to, jo? Takže můžeme? Připravení doma taky? Tak, jedeme. Půjdem spolu do Betléma. Dujdaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. A ty, Jacku, na těvíčko. A bum, lusk, tlesk, bum, bum, lusk, tlesk, nohy, bum, lusk, tlesk, bum, bum. Hey. Ježíšku, panáčku, já tě budu
kolébat ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat a půjdem spolu do Betléma. Prosím vás, to teď ještě budeme důležitou koledu zpívat, ale to na to vlastně není koleda, ale jsou to roráty. To jsou vlastně písně, které se dřív zpívaly v kostelích, ještě než začalo svítat. V téhleté adventní době. Já tady klečím nebo stojím, já nevím, kvůli kameře, jo, jak to mám vlastně. Ale chci vám říct, schválně jsme udělali koledu o tom těličku. To tělo je velice důležité. Je důležité, aby bylo zdravé. Ale je ještě něco v nás. Něco, co prosím vás bude, i když to tělo už nebude. Tomu lidé věřili a spoustu lidí tomu věří ještě i dnes. Tak ty roráty vlastně byla taková písně o dávné touze lidí, že ti lidé věří, že existuje někdo, kdo je miluje takové, jací jsme. My se prohodíme, protože já jsem hluchý na jedno ucho, jo? Já jsem zvyklý bej tam, aby to zase netomu nešlo jinak. Ještě nechci to natahovat, ale vzpomněl jsem si na jednu důležitou věc. Moje babička, teda moje máma, její babička, se narodila 24. prosince a jmenovala se Eva. A vlastně její máma měla 10 dětí. A já jsem se jednou své babičky zeptal, babi, to muselo být úžasné, když se moje máma narodila 24. prosince na večer. A ona se na mě usmála a řekla, měla jsem 10 dětí a 5 z toho umřelo. A můžu ti říct, že vždycky, když se rodili, tak byl jakoby štědrý den. A mohlo to být v letě. Jakoby Bůh přišel k nám domů. Těch 5, co umřelo, tak jsem si říkala, Bůh nás opustil. A s časem jsem zjistila, že tenkrát byl Bůh u nás ještě blíž. Zaspíváme ty roráty. Takhle. Ejhle, Hospodin přijde a všichni svatí jeho sní a bude v den onen světlo velké. Aleluja. Rozsudejte nebesa z hůry a oblaka sešlete spravedlivého. Otevři se země, a vydej nám spasitele. Ejhle, Hospodin přijde a všichni svátí jeho sní a bude v den onen světlo velké. A bude v den onen světlo velké. Aleluja. Nebesa vypravují slávu Boží a dílo jeho rukou zvěstuje obloha. Sláva Otci, Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní vždycky a na věky věku. Amen. Ejhle, Hospodin přijde a všichni svátí jeho sní. A bude v den onen světlo velké. A bude v den onen světlo velké. A bude v den onen světlo velké. A nebo ne.